Strana 5, cvičení 5D, přečteme si zadání. Narýsujte přímku H je a vyznačte body K, který neleží na přímce H je, bod N, který leží na přímce H Takže začínáme náčrtem. Přímka, ale tentokrát není popsaná malým písmenem, ale dvěma body které na ní leží. No a bod K neleží na přímce a bod N leží na přímce. Je jedno úplně kde, jestli tady, tady nebo tady. Takže bod N. Tak, konstrukce, přímá čára, část přímky jsme narýsovali. Teďka je pojmenovaná pomocí dvou bodů, které na ní leží, takže máme přímku H je a teďka bodka, který neleží. Pozor, kdybyste ho chtěli rýsovat třeba sem, tak on sice neleží na této zvýrazněné čáře, ale ta přímka je nekonečná, může pokračovat dál, tak tady by to nebylo správné řešení a bod N, který leží, takže kdekoliv tady třeba. Výborně, zápis tímto uzavřeme, co jsme narýsovali. Narýsovali jsme bod K, který neleží na přímce H je a narysovali jsme ještě bod N, který leží na polopřímce H. Je. No a tím jsme si procvičili rýsování bodu a přímky, bodu, který leží a neleží na přímce.